Dobrý den, prosím vás, nevzal byste mě, já jsem se tady ztratil, já tady mám montovat kamna, kolega mi ujel. Tak jo, tak pojďte. Jedeme. Díky. Takže pojďte se na to podívat. V tomhletom vozíme, kamna. Museli jsme uhnout auto, protože jen tam jde kontejner, tamhle do toho baráčku jsme přivezli kamna a teď už jenom všechno tady Venca přiloží, přidělá, aby jsme mohli jet pro další kamna. Abyste měli teplo doma, ale koukněte se na tu nádheru. Bohužel to má o Vánocích jídolů, ale to není tady krásně. To je super. Takže ano, zase vezeme kamna k zákazníkovi. Tady je dáme krásně. Jsme na Praze 5. A co to je za kamna? Za chvíli to uvidíte. Takže ano, Vánoce jsou na krku. Co to tady máme? Že by nějaká socha slavnostní? Můžeme prosím dolů? Ano? Co to je? Co pak to máme? Ano, jsou to kamna Laredo. Tak. Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videa. Dneska jsme krásný kamna zapojili Laredo 01. Jeli jsme teda strašně daleko na Smíchov. Určitě uvidíte tu Vánici, kterou jsme projeli, ale zase někomu z vás jsme udělali radost a bude mít hezký Vánoce. Ne všechny můžeme samozřejmě takhle jakoby dát jim dárky už dopředu, ale je to prostě tím, že někdy ty kamna nepřijdou nebo není materiál. Laredo 01, krásně se ovládaj, teď nám nádherně hořej. Takhle vypnu přívod vzduchu a vlastně hned vidíte, jak nám krásně pohasíná. Ta těsnost komory v téhle cenové inovaci je prostě naprosto úžasná. Kamna vám přivezeme, nainstalujeme, zapojíme a vy už jen to píte. Tak díky, naschledanou.